Rovnováha firmy v dokonalé konkurenci. Nejdříve si musíme ujasnit, které proměnné ovlivňují typ konkurence na trhu výstupu, tedy na trhu finálních statků. Ovlivňuje je pouze celkový příjem, mezní příjem a průměrný příjem, nikoli však nákladové funkce. Celkový příjem, průměrný a mezní příjem. Tyto proměnné jsou totiž spojeny s trhem vstupu a ten my zatím nebudeme řešit. Již víme, že aby firma byla v rovnováze, musí maximalizovat zisk. Tedy podmínka rovnováhy zní, že mezní příjem se musí rovnat mezním nákladům. Zároveň pro dokonalou konkurenci platí, že poptávka je shodná s přímkou mezního příjmu. Pozor, tohle to platí pouze v případě dokonalé konkurence. Z toho vyplývá, že v bodě, kde firma maximalizuje zisk, musí být zároveň cena rovna i mezním nákladům. Takže musí platit toto. Ale zase pouze v dokonalé konkurenci. Tak a nyní si to ukážeme graficky. Na ose Y bude cena, na ose X bude množství.